Zdar tady Staroida, vítám další videa, tentokrát je to konečně ten ác, který jsem anoncoval už dřív, ale mezi tím jsem natočil pár videí, ale teď už se snad do toho pustíme. Tak jdem na to. Tak doufám, že se mi to podaří natočit, protože než jsem našel tady místo, kde bych si sednul, tak to chvíli trvalo. Není k tomu žádná hudba, ale zpívá tady dost ptáčků, občas je v pozadí slyšet nějaký auto, tak snad to bude snesitelný. U toho ásku, nebo u tého vybídnutí k ásku se mi sešlo docela dost otázek nakonec, protože jsem to furt jako vám cpal, ať mi tam něco píšete, že těch otázek tam moc není, nakonec jich tam pár je a vzhledem tomu, jak se rozkecávám, tak to samozřejmě asi zabere nějaký čas. Tak jdem na to. Začneme otázkou, jako správný ajťák, to mám vytisknutý. Začneme otázkou od Hera Dolfa, který už si říká Dolf ML. A Dolfe, měl bys natočit zase nějaký video, už dlouho nic nebylo, třeba zkus nějaký ask taky. Tak Dolf se ptá, zajímal by mě tvůj rozporuplný pohled na vydělávání peněz, hlavně asi aktuální pohled, vzhledem k vaší stále rostoucí rodině. Beto je možnost, že to bude ještě větší skóre než právě současný hat-trick, otazník XD. Moc koukám na Graela asi. Já jsem se pak ptal, co tím myslí těma penězma, to tam pak nějak rozepsal, to nebudu už řešit, protože vám to vlastně řeknu. Nejdřív, jestli je možnost, že bude větší skóre než současný hat-trick, to znamená, jestli bude mít víc dětí než 3, nebudeme, i když člověk nikdy samozřejmě neví, ale vzhledem tomu, jak jsem mluvil o tom, proč máme 3 děti, že se dotvořil nějaký ten kruh 5 elementů, tak vlastně další by bylo jako navíc. Ale hlavně teďka, jak už ty děti jsou, i ten nejmladší je jakoby starší, a teďka řešíme nějaké letní aktivity, tak prostě je fakt vidět, jak ty 3 děti už jsou jako záhul, protože když máte 2, tak každý rodič obstará jedno dítě, když jdete někam, já nevím, ven, nebo dneska jsme byli v bazéně, tak se to jakoby dá, ale s těma 3 dětma prostě je to furt jedno navíc nějak, no. Hele, ale k těm penězům, jo. Je pravda, protože já jsem o tom asi mluvil už dřív někdy ve videu, že já se na ty peníze dívám jakoby takovým dvojím pohledem. Na jednu stranu mluvím o nich, jako, že nejsou důležitý, že je prostě nepovažuji za důležitý, ale na druhou stranu jsem třeba měnil práci kvůli tomu, abych se měl víc peněz. Jo. A to je přesně takový paradoxní pohled, který já na tohle mám. A tyhle ty paradoxy životní jsou něco, co já vlastně nevím, jestli vyhledávám, ale něco, co mě strašně jako baví na tom světě, životě a blíží se to k nějakému východnímu pohledu, o kterém ještě budu dneska mluvit. A vlastně ten paradox peněz je takový jeden z nejvýraznějších a proto mě baví ho takhle jakoby prožívat. Jo. Protože na jednu stranu, jak jsem říkal, jsou nějakým způsobem důležitý, nebo jakoby kvůli tomu, že máme velkou rodinu a máme takový jakoby životní styl asi ne úplně jako skromný, tak prostě potřebujeme víc peněz, proto jsem si našel práci v Praze. Ale prostě vůbec nepoužiju s nějakým způsobem za důležitý a chci to říct konkrétně na pár příkladech. Jo. První, co tady mám, poznámku je Bible, protože já jsem si napsal k tomu pár poznámek, protože v Bibli je takový dobrý rčení, že jak to je, ptáci nebo zvířata taky se nestarají, co budou pít, co si budou oblékat, ale prostě všechno dostanou od té přírody, od Boha, taky se nemusí starat, co budou jíst a co budou pít. Takže ty by ses taky neměl starat o tyhle ty světské věci, co budeš jíst, pít, čili vlastně za co to budeš kupovat, ale měl bys jenom jakoby asi věřit Boha a ten ti všechno jako dá. Samozřejmě to není jako takovýhle lusknutí nebo otočený kouzelným prstenem, ale prostě jakoby tu pozornost svoji věnovat zřejmě někam jinam než vydělávání peněz. Další věc je, to je něco, co jsem se naučil od svého táty, který mi vždycky říkal, nebo říkal takovou věc, ne vždycky, ale prostě jí jednou řekl a já jsem si ji zapamatoval, že vlastně důležitý je, když se rozjíždí třeba nějaký projekt nebo něco velkého, tak je vždycky důležitý začít a mít v to tu vůli, to o tom už jsem někdy možná mluvil v nějakém videu, ale ty peníze prostě potom sami přijdou, jo, že to tak prostě jako by funguje, ono je to takový trochu zbožný přání, ale mně se to takhle potvrzuje, jo. Takže vždycky spíš důležitější mnohem je nějaký přání, vůle, nějaký cíl a ty peníze se prostě jakoby najdou, že jakoby ta vůle je k sobě přitáhne jak nějaká gravitace. Další příklad je, když ještě v minulý práci, když jsem byl, tak vlastně ředitel občas, když potřeboval motivovat lidi, tak motivoval stylem, že prostě peněz mají. Tak přece chcete jakoby si vydělat na barák nebo něco, nebo každý chce hodně peněz. Prostě to tlačil přes motivaci jakoby přes peníze. Jo. A když se řešilo nějaký, já nevím, odchody, příchody, nebo hra odchody, příchody, prostě
ta pracovní pozice nebo něco, tak to vždycky se točilo kolem peněz. A vždycky měl takovýhle, kolem toho takový duchaplný proslovy. A já jsem vždycky tam seděl v té skupince. A jako vnitřně jsem se smál, protože na mě taková motivace na ty peníze vůbec nefunguje. Já v té práci, jako ty peníze samozřejmě z toho chci, ale v té práci to hledám úplně něco jiného. A prostě penězma mě ne... mě ta práce jako nemotivuje. Kdybych měl super peníze v nějaký práci, v který prostě být nechci, nebo tam jsou, prostě nechci, bych to takhle cítil, tak z té práce prostě odejdu. A pak teprve začnu hledat třeba další. Jo. Takhle jsem taky, když jsme se stěhovali tady do Liberce, tak jsem taky nejdřív vlastně skončil v práci, neměl jsem další, ale prostě jsem řekl, že skončím a neměl jsem další práci, najdu to, protože jsem věřil tomu, že se najde, no, a to už trošku odbíhám. Takže to je jakoby ten paradox peněz, no. Prostě nevnímám jako zásadní a nemám různé aplikace, které by sledovaly třeba moje nějaké výdaje. A je to prostě takový, nebo jak se říká, že by člověk měl být na účtě dvojnásobek svého platu, aby jako měl na nenadálý výdaje, tak to vlastně jakoby vůbec jako takhle nad tím nepřemýšlím, jo. Protože proto, abych nad tím nemusel tolik přemýšlet, tak kvůli tomu třeba jsem scháněl nějakou pořádně lepší práci, abych prostě nemusel to asi tak řešit, nebo já nevím, prostě jsem nad tím nikdy takhle nepřemýšlel, no, jako už bych to takhle hrotil. Tak to je k tomu, snad jsem nějak aspoň trochu odpověděl. Další otázka od Bad Wolf Tase. Proč si ještě nesundal tu bílou tečku z volantu? To už je takový mím můj, nebo takový running gag, že mám na volantu tu bílou tečku. A prostě já nevím, mě už se tam teďka líbí. A kdybych ji chtěl sundat, to by muselo vidět nějak skrz nějak vůvej, prostě by to muselo teďka přejít. A já nevím ani, jak bych ji vyndal. To není tečka, to je podle mě nějak ošoupaný, prostě ta koženka na tom, nebo co to je. Takže bych to musel nějak zamalovat černou fixou, nebo to zalepit izolačkou, nebo já nevím, ale prostě to vůbec nechci takové věci řešit, takže tam prostě ta tečka bude a nazdar. Tak, Pavel Němec ten psal o tom, že teda, když jsem tak škemravil ty dotazy, tak mě napsal takový sáhodlouhý dotaz. Já ho rozdělím na tři části. Mohl bys nějak obširněji popsat svůj vztah k tomu čínskému horoskopu, potažmo východní filozofii, obecně podle které jste údajně naplánovali třetí dítě? Ano, vím, že už bylo na cestě. Takže ten vztah k čínskému horoskopu východní filozofii. Asi jsem o tom už mluvil dřív, ale je to něco... Protože nějaký duchovno a takováhle ta duchovní stránka člověka asi něco, k čemu jsem tíhnul dřív. A i když jsem vlastně pokřtěný a vychovaný křesťan, evangelík, tak jsem si spíš našel nějaké odpovědi v těch východních směrech. Ale není to tak, že bych se dal na nějaké učení a říkal o sobě, že jsem buddhista, nebo já nevím, hinduista, nebo něco takového. Ale z každého jsem si vzal něco. Vzal jsem hodně mě baví taoismus, což je to Wu Wei a obecně ten koncept toho Tao jako něčeho. Což je samozřejmě za další nějaké označení pro nějakou transcendentální, pro Boha nějakého nebo pro nějakou věčnost, ale tento Tao je tak dobře nepopsatelný, že to je pro mě dobrá paralela. Zároveň se mi líbí i myšlenky z buddhismu, třeba jsem to furt říkám i dětem, nebo to je něco, co jsem si vzal do svého života, třeba jak jsou ty čtyři budhové pravdy, kde to začíná tím, že vlastně svět je plný utrpení, to je ta první pravda, a druhá pravda, že utrpení plyne se žádostivosti, jako stoužení po něčem, po věcech, po čemukoliv. Takže když po něčem toužíte, tak to pak generuje vlastně utrpení, trápení z těchto těch věcí. Jo. A skrz to, když vidím, že se někdo trápí, když se děti trápí, tak vlastně hned skrz to vidím vlastně, po čem oni toužej a proč se trápí. Nebo já, když se trápím, protože já nejsem žádný světec, tak taky jakoby hnedka si pro sebe říkám vlastně, po čem teda toužím. A jestli mi to za to třeba stojí, takže jakoby u některých věcí řeknu, jo, budu po nich toužit, ale budu se trápit, ale vybírám si to, jo, a něco za to pak prostě nestojí. Tak to jsem měl z buddhismu, a z hinduismu taky něco, to zase bylo v tau fyziky, prostě jsem si z toho takhle pozbíral nějaký věci a zůstalo to ve mně, jakoby nějaký prostě takový vodítka v životě a fakt se podle toho dost řídím, k tomu se ještě dostaneme. Pak z toho východu ještě nějakým způsobem praktikujeme, nebo jsme se inspirovali tou makrobiotikou, která taky je z Japonska a vychází z té čínské medicíny a z těchto těch věcí. A podle toho taky dost, jakoby, ne, že bychom byli nějaký hardcore makrobiotici, ale z toho jsme si jenom vzali prostě nějaký rady na jídlo, ale i na obecně na způsob života, šetření s energiem a vyvažování energie a takovéhle věci.
A proč to všechno tak nějak, jako tady mám, to tradice funguje, to no. No, se k tomu ještě asi dostanu. Prostě, jak říkám, žiju podle toho a nějak mi to v tom životě funguje, což samozřejmě fungují všechny takovýhle, když si dáte nějaký rámec toho svého života, tak on se sám sebe potvrzuje, takže já tam pak ty věci vidím, k tomu se zase ještě taky dostaneme. Takže proto mi to tohle nějakým způsobem funguje a proto tomu nějakým způsobem i věřím, protože prostě mě to baví a je to nějaký vodítko tím životem, taková ta berlička známá. Tak, tehdy si psal, že tě to nějak baví, ale nebyl by ses za to do krve. Ale pořád je to u nás dost atypické kritérium, pokud jde o rozhodování typu, kolik chci mít dětí a kdy. Jo, to jo, no. Můžeš uvést příklad dalších životních událostí, kromě narození dětí, kdy ses rozhodl částečně na základě něčeho podobného? Já jsem říkal, že bych se za to nebyl do krve, protože já bych se za žádný jakoby přesvědčení nebyl do krve. Jo? Protože to je taky něco inspirace z těch východních nauk, je právě z toho hinduismu asi, nebo z buddhismu, je to, že vlastně celý svět a celý náš život a ty, co prožíváme, tak je to vlastně iluze nějaká, je to prostě něco pomíjivýho a není to vlastně důležitý. Jo? Co je důležitý, věci jsou, nevím, je důležitá jenom jakoby ten přítomný žitej okamžik, který nejde nějak racionální ani popsat, takže jakoby nevím, za co bych se byl do krve jako hodně, to, když už by to bylo nějak spontánní, jakoby citově, tak to jsou takové věci, jako třeba rodina, jo. Ale v nějaký intelektuální diskuzi bych se v posledku za nic do krve nebyl. Teďka jsem u toho posledního videa, kdy jsme tam hodně diskutovali s Petrem Pavlem a Janem Mráčkem o něčem a na konci toho Jan Mráček uzavřel tím, že jsem jakoby velký relativista, že všechno zrelativizuju, což je přesně ono, jo? Protože prostě nic není tak jako solidní a za nic se nestojí, se tak krvá do krve. Tak, ale můžeš uvést příklady dalších životních událostí, kromě narození dětí, kdy se rozhodl částečně na základě něčeho podobného. Proto jsem si dělal poznámky k tomhle vlastně ásku, protože jsem nechtěl to nějak lovit z paměti. Takže, tady mám nějaký první věci, které jsem si vzal z té makrobiotiky, čínské medicíny třeba. A i z těch elementů vlastně, jo, třeba hodně pít. Já jsem mluvil v tom videu, že já jsem v elementu vody, takže jakoby ta voda je nějaký můj živel a vlastně i se to napojuje na pak orgány v těle, jakože mám citlivější ledviny a močové cesty a tak. Takže třeba tohle mě inspirovalo k tomu, abych víc myslel na pitný režim, jo, což člověk se může k tomu dostat i tak, že dbá na nějaký výživový doporučení. Ale tohle bylo něco, co mě namotivovalo k tomu nejvíc, že vlastně se chci napojit na ten svůj živel, tak proto chci pít hodně vody, jo, a řeším jakoby ten pitný režim dost, no. Zároveň vlastně, když je člověk element vody a má nějaký ty vnitřní orgány, jsou v tom elementu vody a vnější orgány, tak vnější orgány třeba těch ledvin nebo ty vody jsou oči, takže bych měl vědět, že bych se měl starat o svý oči, ale já to vlastně moc nedělám, jo, protože prostě sedím furt u počítače, málo spím třeba, a já nevím, co všechno. Určitě málo mrkám nebo něco takové věci, co by se člověk měl naučit, aspoň, že teda dospiju, jo, ale zrovna ty oči tím dost trpí, jo. Pak další tady něco, to přeskočím. Pak další věc, co hodně řešíme, je vlastně posuzování charakterů lidí, jo, podle horoskopů. Zase, protože my řešíme i ty sluneční znamení, tak nějak, tak i ty čínský. A vlastně, když se pak dozví, že někdo je nějaký znamení nebo v nějakém elementu, tak prostě podle toho ty charaktery posuzuju. A můžu to říct na příkladu mý ženy, která je vlastně kov. A kov je prostě nejtvrdší jakoby element z těch všech. A já to v ní vidím v tom, že ona je strašně jakoby nepodajná a vlastně jí o ničem vlastně nikdy nedokážu přesvědčit. Ona se musí přesvědčit sama, jo. A nebo naopak vlastně se dokáže ohnout nebo nějak změnit jenom, když je úplně rozhavená, dá se říct, jo. Nebo ten kov je rozhavený. Takže vlastně tohle, když vím, tak prostě toho nějakým způsobem využívám, zneužívám, nechci moc zacházet do detailů, ale prostě takhle to dělám, jo. A nebo ten náš druhý syn, ten se narodil, ten ve slunečním znamení je to beran a v tom čínském je to ohnivej kohout, jo. A kohout je prostě hrdý zvíře, že jo, může být jenom sám na tom, prostě v tom kurníku, nepustí si k sobě dalšího kohouta, takže prostě jakoby tvrdohlavej hrozně. By měl být podle těch všech věcí a ještě oheň je prostě ten nejagresivnější živel prostě, takže to je úplně jakoby taková trojkombinace. A já to v něm vidím a když se pak nějak chová, tak já to skrz to jako čtu, že je takovej prostě. Tak vím, že to je vlastně u něj normální a že s tím tak jako musíme pracovat. A zároveň vím, že on je v tom vztahu, že já jakoby voda vlastně ničím oheň a oheň ničí kov, což jsme takhle v trojúhelníku s ženou.
Takže já prostě vím, že já na něj působím nějakým způsobem destruktivně a on zase jakoby na moji ženu. A vlastně to v tom chování pak vidím. Zase může to být jenom nějaký přání otcem myšlenky, nebo jak se říká, jo, nebo něco takového, že v tom vidím, že se to samo, ten systém sám sebe potvrzuje, ale já to tam prostě takhle pak vidím. No. Další věc, co řeším hodně, jsou synchronicity, což je taky jako takový východní koncept, což je takový opak kauzality, kdy se věci dějou kvůli příčinám a následkům, a synchronicita je něco. Synchronicita je jakoby to, že určitý jevy, které se dějou pospolu, tak má člověk tendenci je vysvětlovat jakoby stejným kontextem, jo? To znamená, že takový to, že se věci spolu souvisejí, i když zdánlivě by souviset neměly. Ale prostě takhle mi to funguje, ne? To skoro, že mám nějaký příklad, ale mám jeden příklad, který s tím možná trochu souvisí. To je takový to, jak se třeba říká, neštěstí chodí po třech, nebo nějaký to se dá říct i na tohle přísloví. Jo? Ale mně se třeba teď nedávno, co mi to stalo, tak jsem si to tady přepsali propiskou. Že vlastně, když se mi nějaký den začnou dít nějaký věci, úplně divný, které jsou úplně mimo běžný režim, jako co zažívám denodenně, typicky, když jdu teda do práce, a teď jsem takhle jel. Úplně ráno bylo takový jakoby divný doma, prostě něco s dětma a tak, pak jsem vyjel. Hnedka vlastně za rok sama, když jsem vyjížděl do práce, tak jsem chytl někde nějaký nákladák, za kterým jsem strašně dlouho jel, tak to je ještě jakoby v pohodě. Ale pak zase něco stalo na té silnici, pak když jsem už byl úplně v Praze, tak zase něco a úplně věci, které se v životě nestaly a takový jako nepříjemný. A pak jsem přišel do práce a tam hnedka jsem se dozvěděl, že jsem prostě nějaký dva projekty nezávislí na sobě, tak úplně dostali úplně takovou divnou otočku, úplně se nějak pokazili, abych nebyl zprostej. Ale úplně tak jako haluzně, tak divně, co se jakoby reálně prostě stát nemůže, úplně jakoby chyba v systému. A já už tu chvíli jsem si říkal, tyjo, co to je dneska za skvrny na slunce, jak o tom říkáme. Nebo takový synchronicity, že prostě se dějou takovýhle jakoby věci, úplně mimo režim, já jsem o tom možná někdy mluvil. Tak tu chvíli já vlastně jsem strašně jako na pozoru, že si to řeknu, hele, to je nějaký znamení teda. A prostě jsem jakoby opatrný na nějaký věci. Třeba jsem opatrnější, když pak jdu přes silnici, nebo když pak jedu tím autem, tak prostě nedělám nějaký ledabilosti, který bych normálně dělal, protože čekám, že prostě se taky věci budou dít, jo. A ještě napíšu vždycky ženě, hele, dějou se mi tyhle věci, tak radši si dejte pozor, je dneska nějaký špatný den a tak, jo. Takže těmahle věcma se nějakým způsobem řídíme, no. Tak co jsou nějaký příklady. A ještě na závěr, to ještě pokračuje ten dotaz, na závěr trochu provokativně, pokud bys posuzoval okolní svět podle nějakých pravidel, co můžu zhodnotit pouze na základě svých dojmů, jak si psal filtr pod kůží, nebo jsem říkal, psal. To znamená, že vlastně já posuzuju svět podle nějakých pravidel, jako třeba ty východní filozofie, ale jsou to spíš jako nějaký dojmy, jenom nějaká víra, dá se říct. Jak je to daleko od toho, že bych připustil, že Petr Cibulka skutečně dokáže odhalovat ruské fízy se svým siderickým kivadlem? Petr Cibulka byl teďka u Standy, tak se tam už tak mrkněte, odkaz vám ani dát nebudu, já na Standu už teď moc vlastně vůbec nekoukám, že mě to moc nebaví, ty jeho rozhovory. Ale jaký je rozdíl mezi tomu věřit nějakou čínskou jako východní filozofii a mezi to, že prostě Petr Cibulka může svým siderickým kivadlem odhalovat ruské fízly, anebo klasicky věřit v nějakou ezoteriku. Jsou čakry, rajky, co ještě vyvléčení nějakýma kamenama, že, nebo já nevím, homeopatie a tyhle různý věci, jako co vlastně už je pravdivý a co ne, a vlastně tohle pak můžu aplikovat na všechno a věřit jakoby všemu. No. Tak já, proč já věřím vlastně těm východním filozofiím, že to je prostě tisíciletá tradice, je to nějaký mystický duchovní systém, který prostě funguje dlouho a doteď prostě doteď nějakým způsobem pracuje a funguje. Zároveň je to celý propojený komplexní systém, že se všechno zrodilo v té Indii, v tom hinduismu, pak z toho vznikl vlastně ten buddhismus a taoismus zase v Číně, já nevím přesně, jak tam bylo. Ale všechno se navzájem prostě ovlivňovalo a sebe potvrzovalo a vlastně funguje to nějakým způsobem doteď. A když si teď, to je jak z Biblí, ale když si teď přečtete třeba Tao Te Ching, jakoby takovou tu Bibli taoismu, tak tam jsou taky vhledy, které prostě doteď jako dávají velký smysl, dá se říct. Jo. Takže je to prostě nějaký komplexní systém ověřený, který je skrz to jakoby o hodně víc solidní, než prostě i to siderický kivadlo. Jo. Ale rozhodně uznávám, že tímhle způsobem by i to siderický kivadlo by mohlo nějakým způsobem
fungovat, když ten člověk tomu bude věřit. Typicky tyhle ty různý šamani nebo tyhle ty léčitelé, co mají nějaký takovýhle ty talismany nebo tyhle ty ohniska prostě té své energie, tak to spíš můžou používat na nějakou jako sebehypnózu nebo skrz to můžou, můžou používat svoji vlastní psychiku. Něco jak když nějaká věštkyně čte z karet nebo z nějaký křišťálový koule, tak ona může využívat svoji nějaký psychologický schopnosti, když prostě tahá informace z těch lidí, aniž by to oni věděli. A pak skrz to může, jakoby jí to pomáhá jak nějaký jako talisman, takže to klidně může jako fungovat. No. Ale rozhodně platí, to tady mám poznámku a nevím proč, že tyhle ty témata já je vlastně moc jako ve společnosti nevytahuju. Tady v těch videích o nich mluvím občas, teď to tady rozprávím docela podrobněji, ale prostě nějak to je fakt nějaký filtr pod kůží, který prostě nějakým způsobem necpu lidem kolem sebe, protože vím, že to je moje nějaká věc a přesvědčovat o tom nikoho moc nedokážu, spíše důležitější podle toho třeba žít, ale hlavně bych se za to nebyl do krve, jak jsem říkal na začátku, jo, prostě. V posledku to jsou věci, které to skutečné na těchto těch duchovních věcech, tak to skutečné je prostě nepojmenovatelné a nepopsatelné. Ty systémy nebo ty popisy toho už nějakým způsobem jsou špatně iluzorní a tak. Tak jo, Pavle, díky moc za takovýhle obšírný dotaz. Další dotaz od Turyho. Ahoj Starodo, jaký máš názor na soju, sojové výrobky? Chtěl bych je zařadit do svého jídelníčku, ale prý nejsou moc vhodné pro zdraví mužů. Nevím, jestli je to pravda nebo jenom mýtus. Mohl bys mi prosím jako informovaný vegan poradit, já úplně vegan nejsem, ale klidně to takhle přijmu. Mohl bych ti poradit, určitě bych ti mohl superově poradit a poradím. První, co ti poradím je se podívat na video od Pavla Houtka, což je takovej dlouholetý vegan, 20 let už asi, a točil dřív videa, teď se zase začal točit. A jsou to videa o veganství, ale on hodně jede jakoby takový vědecký pohled, hodně tam cituje nějaký studie a je v tom, ty argumentace má hodně jakoby solidní, jo, a třeba kritizuje raw vegany nebo kritizuje různý mýty o tom, kde všude je B12, protože prostě je to nějak vědecky podložený, ale mám tady klacík. ADHD se projevuje, musím mít vždycky něco v ruce, no. Takže to ti doporučím, protože nedávno tam měl video, to je rovnou v popisku, kde mluví přesně o těch fitoestrogenech v soji, protože to je tam ten mýtus kolem soji a proto je to špatný pro zdraví mužů, protože ta soja obsahuje estrogeny, obsahuje fitoestrogeny, rostlinné estrogeny. A vlastně kolem toho panuje mýtus, který už je 20 let vyvrácený, nebo 30 let, o tom, že to ovlivňuje jakoby náš hormonální systém, jo? Ale to prostě je vyvrácený vědeckými studiemi a nějak ty estrogeny v tom, to lidský tělo neovlivňuje, protože to jsou prostě rostlinní estrogeny a mnohem víc nám vadí živočišní estrogeny, které jsou třeba v kravském mlíku, nebo těch estrogenů, těchto těch je mnohem víc v pivu, než v té soji, jo. Takže to, že to ovlivňuje nějak hormonální systém, je mýtus, to není prostě pravda a tak. Každopádně, ale já třeba soju obecně, já ty říkáš, že ji chci zařadit do svého jídelníčku, tak já ji vlastně prakticky nejím, nebo záleží v jaký podobě, jo, na to pozor, protože soja je strašně těžko stravitelná, je stravitelná luštěnina. A je to i docela silný alergen, což se spolu pojí, že prostě někdo to nedokáže natolik strávit, že to má nějakou alergickou reakci. Takže jakoby na to pozor, v jaký formě se to jí. Proto já vlastně sojový výrobky taky jim jenom tofu, tempeh. Hlavně, protože to už je ta soja zpracovaná, tempeh je nějak fermentovaný, takže už se tam jakoby rozloží nějaký ty špatné látky, je to lehce stravitelný. Tofu je zase jenom jakoby takový výluh z té soji. Takže je to zase něco stravitelnějšího, nebo pak ještě nějaký nato se dělá, to je taková jakoby pasta a tak. Jo, ale klasický třeba sojový maso, co je typický výrobek nebo sojový mlíko, tak to se dělá ze sojový mouky, což je asi jako nadrcená ta soja, jako taková. A to neprošlo těmahle tradičníma způsobama úpravy. A je to ta těžkostravitelná forma, jako někdy sojový maso s ním, když jdu do Loving Hut nebo do nějaký veganské restaurace, kde tam to sojový maso je v nějaký omárce, já si tam omylem dám kousek, tak si třeba dám, jo, ale obecně to tolik nejím, jo. Ale nechci to jíst právě kvůli tomu, že to je těžko stravitelný, takže pokud to chceš zaradit do jídelníčku, tak hlavně se zaměř na to tofu a tempeh. Tempeh je hodně výživný, takže tohle doporučuju. Zároveň hodně platí to, že soja, jakožto rostlinná potravina, tak obsahuje hodně bílkovin. Takže když se tím nahrazuje maso, tak ta soja je na to dobrá, protože těch bílkovin obsahuje jakoby velký množství, samozřejmě ne kompletní bílkovinu, to je potřeba zkombinovat s dalšíma rostlinama, ale je to bohatý zdroj. Ještě se hodně řeší geneticky upravená soja. Co vím, tak vlastně ta soja, která se používá k jídlu, otázka, jak je to v těch třeba sojových mlíkách a tak, jo, to nevím, ale
ale typicky to tofu a tak a ten pech, tak to je z geneticky neupravený soji, nebo ona se ani snad nesmí používat k jídlu, já nevím, jak je ta legislativa zatím. Ale jako soja se geneticky upravuje, ale hlavně se tím krmějí zvířata. Jo. Mnohem víc soji na světě snědějí vlastně krávy a dobytek pro maso žrouty a vegani to snědějí mnohem míň a právě krávám se dává ta geneticky upravená. Jo. Takže pokud by ti vadily geneticky upravený věci nebo vám vadějí, tak nejeste maso, protože to je vlastně to je tím živení. Tak, další otázka, předposlední od Dave'a. Koho jsi nakonec volil do EU a proč? Takže já jsem volil Piráty, to už jsem tam psal. Popsal jsem mu, že jsem volil Piráty a že si o tom rád rozpovídám, proč jsem to nakonec udělal. Já jsem se rozhodoval v těch evropských volbách mezi KDU, ČSL a Pirátama, protože mě hodně baví Tomáš Zdechovský, politik lidovců, který se tam nakonec dostal, takže jsem rád. Ale nakonec jsem volil ty Piráty z více důvodů a Zdechovskýho z nějakých důvodů jsem nevolil. Hlavně kvůli tomu, že mě jedna divačka upozornila na nějakou jeho minulost, která je taková jako ne úplně sympatická. A je to prostě jenom jeden člověk u těch lidovců, když to Piráti mě baví prostě jako ta strana jako taková, proto je strašně teď jako zbožní, už si toho všimla i moje žena, tak. A za to může vlastně Mára, další můj divák, jo, protože já obecně mám rád, líbí se mi, že to je vlastně taková moderní strana, taková jako jedna z mála z těch, co tam jsou, ostatní jsou ty dinosauří strany, že fakt jako to dělají prostě chytře, nejenom, že aplikují dobré nějaký způsob marketing, ale že prostě mají nějaký program, který dlouhodobě drží, dají nějaký sliby před volbama, pak je dodržou, až jsou s tím trochu trapný. Jsou jakoby hodně přísný, nebo přísně to dodržujou a pak z toho vznikají třenice na pražském magistrátě třeba a tak. Nebo že prostě vždycky mluví o tom, jak to, že státní podniky fungují tak, že nemají vůbec jakoby nějakou strategii, nějaký naplánovaný cíle s nějakýma měřitelnýma hodnotama, ke kterým se pak jde a ty se plní prostě jako standardní jakoby plánování a strategické řízení čehokoliv se dělá prostě takovým nějakým systémem. A to v tom státě nefunguje a oni přesně na tohle se dívají. Jo. Líbí se mi ty jednotliví jejich lidi, líbí se mi třeba to, jak vždycky na tiskovkách tam mluví někdo další člověk, nebo nějaký další člověk od nich, nebo každý téma zastává nějaký jeden člověk a pak oni ho dávají na ty svoje infografiky a tak, takže když je někdo sleduje, tak vidí mnohem víc těch jejich tváří a fungují jako strana, není to strana jednoho muže, ale mnohem víc mužů a žen, ale zároveň i ty jejich politici se takhle tím twitchejí, jo? Takže oni právě využívají ten svůj čas teďka v opozici a v malých jako zastupitelstvech nebo na magistrátu, aby se tu politiku učili, protože jejich velká slabina je to, že to jsou prostě furt nováčci, takový zelenáči a hodně mají takový naivní přístup ke spoustě věcem a teď strašně bude záležet na tom, jestli se jim podaří tohle udržet a neskazit se, nebo jestli to vůbec v politice tenhle přístup bude fungovat. Ale kvůli tomu je právě volím, abych je podpořil v tomhle tom, protože prostě ta strana je hodně dobrá do toho politického systému, si myslím. Ať už s nimi člověk souhlasí nebo ne. A myslím si, že tam patří a chci je volit do té doby, dokud nebudou dostatečně silný, třeba bez mýho hlasu, když to je jenom jeden hlas, jo. Ale co mě ještě přidalo druhý level do té podpory je to, že já jsem v jednom tom videu nějakým dřívějším jsem si stěžoval, že tady není žádná taková moderní levicová strana, která by podporovala životní prostředí a základní příjem a takovýhle jako levičácký hodnoty. A Mára, můj libertariánský divák, mě upozornil na to, že Piráti to mají v programu, ten základní příjem. A i samozřejmě podporu životního prostředí, s tím taky otravují, teďka už hodně furt dokola. Tak jsem koukal do toho jejich dlouhodobého programu, oni tam mají ten základní příjem, takže v tu chvíli je prostě úplně zbožňuju, protože vlastně jsou to ta dobrá strana, o čem jsem mluvil a zároveň vlastně souhlasím s tím jejich programem, protože já jsem taky takovýhle jako byl levičák. Takže prostě vůbec to je prostě úplně ideální meč, takže proto Piráty. A ještě dlouho budu volit, uvidíme, jak to dlouho vydrží, třeba budu mít nějaký aféry nebo něco. No. Haha, myslím si, že tolik ne. Tak. A poslední otázka, to jsem si ukradl z jednoho komentáře, kde jsem dostal, protože jsme tam řešili jakoby mužskost a ženskost a jakoby, že tomu se ještě, k tomu něco ještě řeknu. A na základě toho se mi Jiří Kerner, další jeden z mojich věrných diáků, zeptal, proč nosíš vousy, zdůrazňuješ svoje chlapáctví, smajlík, vyplazený jazyk. Jaké ženské vlastnosti jsi měl nebo máš, rodíš nebo kojíš, nebo jsi zblblý gendrem? Protože já jsem tam mluvil o tom v těch komentářích, že vlastně, že já neřeším těch 70 genderů, nebo kolik jich je, tak jako já to respektuji, že si tak někdo říká, ale já je prostě nepotřebuju, mě taky stačí jakoby ty dvě pohlaví, jaký jsou. Nebo já to spíš vnímám tak jakoby fluidně, dá se říct, že
proto si myslím, že ty gendry mají nějaký smysl, že vlastně sice se člověk narodí jako fyziologicky jako chlap nebo ženská, ale to, jestli je chlap nebo ženská, je nějaká škála a jsou prostě mužský a ženský vlastnosti, nebo někdo může být víc mužský a ženský, ying a yang, to je zase ta makrobiotika, nebo to čínský přístup východní, čínský východní. Takže vlastně je to nějaká škála. Já třeba, když jsem byl mladší, tak jsem na sobě pozoroval jakoby hodně ženských vlastností, dá se říct. Jo. A zase holky, s kterýma jsem byl, nebo i moje žena teď, tak zase ta měla, to se tu možná ještě dost, to ještě můžu říct, když o tom mluvím, tak měla spíš jakoby ty mužské vlastnosti, jo. Že jako mě se obecně vždycky líbily holky, takový to, ty víc ty takový klučičí, dá se říct, nebo tak. Jo. Protože sám jsem byl taky trošku jako ženská. Ale už jsem na půl hodině, tak se mi to někdy trošku sekne, tak uvidíme. Ono se pak začne natáčet další video. Ale třeba teď se stalo nám, že jak se nám narodili postupně ty tři děti, tak se stalo to, že vlastně žena díky tomu vlastně mnohem víc nabrala to, se střetla s tím svým ženstvím a stala se víc jakoby ženou. A já jsem vlastně z toho nabral takový jakoby mužský vlastnosti, jsem víc cholerický, ješitnej a tak, to jsem dřív nebyl. Takže vlastně dřív jsem byl víc jako ženská, teď jsem víc jakoby chlap, jo. Takže o tom mluvím. Co se týče těch ženských, k těm fousům se dostanu nakonec. Teď už bych si mě zasvuhali, to asi můžu zkrátit. Ženské vlastnosti, které mám, vždycky dbám o nějaký konsenzus, nemám rád konflikty, zaměřuju se hodně na vztahy a tak. Tak to jsou příklady nějakých jakoby, ženských vlastností, jo? Nejsem jakoby, průbojnej a takovýhle věci, nějaký yangový, mám spíš ty jinový. Já spíš úplně pak neříkám ženský a mužský, já spíš jinový a yangový vlastnosti a tak. Takže to tam přímo Jirka pak napsal, jo, že to nejsou ženský vlastnosti, to jsou obecně vlastnosti, ale prostě dají se takhle popsat na té škále, podle mě. No a proč nosím fousy, zdůrazňuju své chlapáctví? Já nosím fousy z více důvodů asi, to jsem se nepřipravil. Za prvý mě nikdy nebavilo se holit, jako úplně prostě to je otrava, takže když mi to pak začalo růst, tak jsem to zase asi tolik neřešil. Zároveň i vlastně těm i tý první holce, nebo i teďka ženě, tak se to vždycky líbilo, že když jsem trochu zarostlý, nebo se jim líbili asi takový chlapi, takže nechtěli hladce oholenýho. Takže to se s tím pojí a takže to je ten další důvod. A proč já třeba hodně mám rád fousy, protože to je zase z četby Stanislava Komárka, o tom už jsem taky párkrát mluvil, tak ten měl dobrou takovou esej nebo stať o tom, jak se v historii, jak se nosily fousy a že vlastně fousy a vlasy tak jsou takovým symbolem jako svobody a nějaký individuality. Jo, a takhle to prochází tou historií. Víš, třeba biblický příběh o Samsonovi, který vlastně měl ve svých vlasech sílu, v dlouhých vlasech a když ho chtěli zabít, tak mu ty vlasy vlastně ustřihli a pak ho dokázali zabít. Jo, takže takový mytický příběh. A to platí pro ty fousy a byly různý období v naší civilizaci, kdy se fousy nenosily třeba v baroku, ale zároveň se nosily dlouhý paruky, které zase zdůrazňovaly ty až excesivně ty vlasy. Ale fousy úplně zmizely, jo. A nebo je dobrý se podívat třeba na politiku naší, kde jsou chlapi vlastně bez fousů, protože to je to dnešní takový bezfousí období. Až teďka v posledních třeba 10 letech, 20, ty fousy jsou najednou moderní. A to nemyslím hipstry nějaký, ale když vidíte jakoukoliv reklamu, kde je nějaký chlap, tak je typicky takhle zarostlý nějak trošku, má nějaký strniště. Jo, ale dřív to nebylo. A v politice fousy skoro nebyly, maximálně se objevil občas nějaký jako knírek, ale to je tak jakoby všechno. Jo. Takže skrz to já vnímám i takhle jakoby civilizačně nebo nějak společensky ty fousy, že to je prostě nějaký odraz nějaký právě nějaký individuality nebo něčeho takového. A protože mi docela jakoby rostou, tak si je prostě nechám růst, protože to rád takhle taky jakoby odrážím. Jo. Můj táta taky vždycky nosil fousy, takže jsem měl v tomhle inspiraci. A zároveň se to pojistím, že se nemusím každý den holit a tak, takže to má spoustu takhle výhod. Takže proto je prostě nosím. No. Tak jo, to by bylo všechno. Dlouhý video, ale to snad tuto otázku nevadí, takže moc díky vám za vaše otázky. Ty první tři otázky jsem točil tam u toho rybníčku, ale teď už tam tím směrem nejezdím, tak se omlouvám, že to je dneska někde trošku jinde, ale to asi nevadí. Pokud by vás ještě napadl nějaký komentář k tomu, o čem jsem mluvil, tak to napište do komentářů, můžeme to ještě rozebrat. Pokud se vám to líbilo, tak hoďte like a uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak čau. Moje nohy. Doufám, že mě nepoštípá tady nějaký komár, protože jsem zjistil, že jich tady lítá fakt hodně. A jdem nakupovat.